Dneska si budeme povídat o závratcích, o rychlých závratcích, o pacientech, kteří si myslí, že lékař je kouzelník a mávnutím čarovnou hůlkou je uzdraven, když to není ten lékař, který sedí v ordinaci a je placený ze zdravotního pojištění a má 1 200 000 titulů a vlastně zdraví moc nerozumí. A tihle lidi si myslí, že když se konečně uzdraví, že konečně začnou žít. Co je to proces uzdravování? Pro mě, když už někdo řekne, že je proces uzdravování, že to je něco dlouhého. Jak může někdo předpokládat, že proces bude revoluce a ne evoluce? Já nevím, jak to, ale faktem je, že to tak je. Kdo je typický takovýhle blouznivec? Typický blouznivec takového druhu je dlouhodobě nemocný. To jsou lidi, které už mají ve svém myšlení nějakou strukturu vybudovanou. A většinou jsou to lidi, které jsou obtěžovaní svými chorobami, ale už jsou s nimi tak zžité, že je málo vnímají. A oni potom opravdu nemají tu představu toho průběhu, co k tomu vedlo, jak je to změnilo a jak teď udělat to zpátečku. Takže z toho důvodu chybějícího náhledu potom opravdu si představuju, že změna je otázkou několika málo dnů. Co s takovým člověkem provést? S takovým člověkem obyčejně prostě opakovaně dokola vysvětlovat, že něco se děje a že to nebude hned. To, co já s nimi dělám, je hlavně objektivizace, to znamená nějaká měření, vážení ne, ale třeba i nějaký dotazník, kde se popisuje to, co jim nešlo a jak jim to nejde potom. Já dokonce někdy, když moje pacienti mi vysvětlují, jak se nemůžou hýbat, nejde jim ta chůze, nejde jim nic, tak já jim neříkám, ukažte mi, jak byste to zvládla, ale jim říkám, ukažte mi, jak vám to najde. Mm-hmm. Takže tohle to vesměs už jsou pacienti v staršího věku výroby, vydání? Nemusí být. A je to o způsobu přemýšlení. Takže mám i 35-leté klienti takové, které jsou chronicky nemocní, třeba od dětství nějaké choroby, nejčastější kožní nebo psychické. A teda oni jsou nejčastěji zkombinované. A prostě změnit opravdu způsob. A to potom s nimi fakt musíme po malých kručcích a opravdu dokumentovat všechno, aby i oni najednou viděli tu škálu, jak se pohybují. Protože vždycky oni vydávají stejné úsilí, ale neuvědomují si, že se stejným úsilí udělají třeba více kroků, více schodů. Takže asi ten pacient, který chce ten závrak a myslí si, že to bude i hned, ve smyslu zklamán tím, že ta léčba u něj asi ta nejdelší, která může být. Trpělivost je ten největší faktor, se kterým pracují vlastně u nich. Být trpělivý, vnímat ten čas jako něco, co prostě máme a který využíváme. A já vždycky obecné řeči jsou pěkné. Příklad. Zase bych chtěl nějaký příklad. Přímo z tvý ordinace, konkrétní pacient, nemoc. Co se s ním stalo? Poměrně mladý člověk, i když přiměřeného věku, po těžké mrtvici. Pokaždé, když ke mně přijde, tak se ptá, a kdy to bude. Ta další mrtvice? Ne, ale kdy třeba se mu opraví ta chůze, nebo nějaký tik, nebo něco prostě. Třeba nikdy. Třeba nikdy. Já si myslím, že samozřejmě někam se posouváme, ale zase to musíme měřit, zase to musíme nějak objektivizovat, takže já pokaždé mu ukazuju ten malý kruček, který se dal udělat s vysvětlením, že musí prostě pokračovat dál v tom, co dělá. A z jeho pohledu je to velmi náročné, protože on by rád samozřejmě byl znovu plně zdravý. A velmi špatně si mě vysvětluje jemu, že já jako lékař jsem ráda z toho, co se s ním děje. Protože vidím tu změnu, kterou by v nemocnici nedostal. Jo, oni ho velmi dobře, tam z akutního stavu prostě dostali ven. A teď jsou takové ti
fajnové dodělávky, které něco z toho se povede, něco z toho se nepovede, ale musíme udělat toho co nejvíc. A je zajímavé, že u něj pracujeme i s molekulárním vodíkem a to, co říkám všem klientům, připravte se na to, že ten molekulární vodík nemusí nutně řešit ten problém, pro který jste se mnou přišel, ale vidím, jak se mu řeší takové jakoby okruhy. Vypadá to jako spirála, jak vlastně se to blíží, že to připravuje ty podmínky k tomu, aby pak se ten centrální problém vyřešil. Tak ono logicky, když už někoho zasáhne mrtvice, tak ten organismus musí být prolezlý nejednou nemocí, který už souborem různých chorob, že jo, když už... Může být. To, tam je těch faktorů více. No, tak aby mě, jak se říkalo, kleplo, tak musím mít aspoň vysoký krevní tlak. Když no, jako stres samozřejmě u mrtvice je jeden z hlavních faktorů. Takže zase jsme u toho raracha stresu. Prostě dnešní choroby jsou 90% založeny na vysokém faktoru stresu. Tak to je. Jasně. Proto pořád mluvíme o sklidnění, vytváření si podmínky, vytváření si časové plány, které nám dodají spousta klidu, mimo jiné, protože víme, kam jdeme. Neznámá je velký faktor stresu, proto si musíme udělat něco známého před sebou, aspoň 2-3 dlaždičky po té cestičce, abychom viděli, kam se stoupneme. Takže tak. Takže když to závěrem tak nějakým způsobem zhrnu, zázraky se v medicíně, ať je jakákoliv, neděli nikdy, ani dít nebudou. Ne, no. Ale můžeme v dnešní době velmi dobře s lidským zdravím pracovat a velmi dobře to můžeme regenerovat. I když pracuji pouze s metodama tradiční medicíny reálně, tak tím, že použiju dnešní technologie pro jejich aplikaci, tak mám mnohem lepší výsledky než naše předkové, které mi to dědictví nechali. Takže ano, já používám tu informace, to dědictví, ale aplikuje to s mnohem větší sílu a pak mám mnohem pro mě, jako pro lékaře, takové krásnější výsledky. Mě ještě teď napadla závěrem velmi rychlá myšlenka a to jsou perverzní lékařské praktiky. Já bych je takhle nazval, to je podvázání žaludku, vypálení dvanáctníku atd. Co říkáš na tyhle radikální revoluční metody, které opravdu znějí až perverzně, jo? Všechny... Třeba ležva cukrovky, jo? Izraelci vymysleli, vypálíme dvanáctník a prostě ten... Jasně. Všechno je v hlavě. Dá se to jedním způsobem i druhým způsobem. Samozřejmě konec bude úplně odlišný u každého pacienta. Je dobře, aby si to nejdříve spočítal a rozhodl se, jestli kam se chce. Jestli se nechá zmrzáčit, nebo jestli bude bojovat pro sebe. Tak, já děkuju za rozhovor. Já také.